Jo? Jo. Dajo! Dajo, jed kačka. To bude mít maminka radost. Dajo! Uteč, na stranu. Joj! Brďo, tohle jede dobře. Výborně. Teda do zatáčky. Honem, další. Pozor, no. To ne, Víčo. Víš co? Honzo, můžeš uhnout, prosím tě? To je fakt... Další. No. A ještě má čepku a i kapustu, ale i tak Nevím, jako... no. To je tak na přilbu, tak... No.